toho denního života různé kazuistiky, velice pokušné. Přeji vám hezký den. Připravil jsem si pro vás 6 kazuistik, nebo 5 z oblasti ultrazvuku břicha, jedna je taková kratší. A doufám teda, že mi nebudete dávat nějaké zákerné otázky po 2 aktivních účastech na společenských večerech. Tak a začneme teda spíš, kdy jsme o tom diskutovali, nebo mě doplnili nějak. První kazuistika je, přichází nějaký 75-letý pán na ultrazvuk z této indikace, dle žádanky anémie, úbytek hmotnosti, febrilie a chtěli po nás, aby nenašli nebo vyloučili nějaký pokus zánětlivý nebo tumor. Je to vlastně ukážka toho, jak je význam prostě komprese a když nemáte až tak moc času na ten ultrazvuk, na to samotné vyšetření, prostě tak v rychlosti jsem popsal závěrovo, že se jedná o nějaký cystový 200 břišní úpravy ledviny, jinak nic jiné zajímavé se na tom ultrazvuku nenašlo, třeba to popsal samozřejmě. A toto je, pak bylo provedeno CTčko, kde můžete nebo nemusíte vidět tu danou patologii, která byla zobrazena na ultrazvuku, tušili byste ji někde? No, je to tady. A jednalo se vlastně o takovéto rozšíření břišní stěny, aktivně postkontrastně to nějak významně neenhancovalo, byla to zřejmě nějaká benigní afekce břišní stěny. A tady je vidět, že to bylo 5 cm od ty ledviny, takže takhle se dá zkomprimovat. A vzniknou takové závěry. Další kazuistika byla v září, byla nedělní služba, ráno běžně volají z dětského, že něco v noci přijali, nějaké nejasné bolesti břicha. Takže 17letá slečna měla křečovité bolesti, náhodou zvracení. Laboratoř ve 3 hodiny ráno byla taková, CRP nižší, leukocity vyšší, šla na ultrazvuk, závěrovo jsem popsal, že kritéria appendicity splněná a večer měla takovýto nález v laboratoři a byla operovaná a tady je operační nález. Zároveň s ní přijela i další mladá pacientka, prostě přišli 2 v jednom. A taky přijata v noci pro bolesti břicha, které ukazuje na vzponu, moči teda negativní laboratorní nález, ale měla vysoké CRP a leukocity. Já jsem teda viděl na ultrazvuku v pravém podbříšku takovou tu zánětlivou iritaci, nějaké uzliny a tak v podstatě jsem tak trošku intuitivně a vyslovil podezření suspekci v rámci appendicity, když jsou tyto změny. Tady je operační nález. A na závěr tyto kazuistiky taková zajímavost, že to byly 2 sestry, které měly chudý objektivní klinický nález. Naštěstí sloužilo chirurg, který se nebohýt nasál. A ještě měli 1 sestru, a ta se teda neukázala počas výsledky. Tak, toto je spíše smutnější kazuistika. 26. to bylo, sloužil 62letá pacientka, měla nějaké výpis z anamnézy a od chirurga, měla potíže asi od září a tak dále, nějaké bolesti, interní říhání, pocit plnosti, kamenné píše. Tak toto je to, co bylo nejzajímavější v laboratorním nálezu, trošku vyšší kreatinin, glukóza, CRP měla vysoké. Chirurg mi volal, že chce po mně sono, protože jsou tam vysoké zánětlivé parametry, jinak bych tu pacientku vůbec neposílal, kdyby tam nebylo to CRP, no a nějak se zmiňovalo nějaké kreatitidy, jestli tam něco takového neprobíhá. A tady jsou sonografické nálezy, trošku překvapivé, ale určitě se to stane každému z nás. A byl tam ascites docela významný, to byla oblast žlučníku, takhle u toho žlučníku byla takhle změněná echostruktura jater, což se mi úplně nelíbilo. V diferenciální diagnostice jsem tam uvedl, jestli se náhodou tam netvoří nějaký absces. Taky tam byly uzliny v jaterním hylu, další nálezy, to byl nějaká takováto cystická struktura v levém mezogastriu, nebo taky absces jsem uvedl.
co to mohlo být. A další nález byl malé pánvy, byla to taková ošklivá tumorózní masa. A na závěr chirurga bylo bez známek náhle příhody břišní, byla hospitalizována, pak byly následující den doplněny další laboratorní parametry, alfa-amyláza byla nízká, CRP bylo stejně vysoké, leukocity taky se nějak trošku změnily, ale byly vyšší. A pak bylo provedeno CT, kde jsme abscesové kolekce spíše vyloučili. Tady je závěrový popis a obrázky CT nemám, protože jsem je pokládal nějak za důležité. A tak ještě byly doplněny tumorózní marky, kde bylo zvýšeno trošku to teda 125 a zatím další osud není znám. To se jednalo s těmi alfami a tak dále. Takže nejspíše může být nějakou duplicitu ta panika. Dále, další kazuistika, to v podstatě není ani kazuistika, ale bylo to hezké. Mladá slečna přišla se žádankou od cévního chirurga, chce posoudit cévní zásobení hemangiomu na stehně, tak fajn. Vypadalo to zhruba takhle, jako drobná čočka. No, takhle to vypadalo na ultrazvuku, takže jsem to možná posoudil, to cévní zásobení. Ale toto vám můžu poslat. Znáte to. Bylo zavolám. To nebylo statívové vyšetření. To normálně objednáme pacientky. A tak mě těšilo. Tak, 36-letý pacient 20 let po splenektomii pro úraz na hokeji. Měl nějaké neúrazové bolesti levého ramena, nějaké asi 2 týdny, pak horečky. Byl ošetřen u ortopeda, kde byly vysoké zánětlivé parametry, ten mu předepsal amoxicillin, odeslal ho k hospitalizaci a klinicky na infekčním oddělení byl nějaký poslední nález vpravo. Tak dále opět přetrvávaly zvýšené zánětlivé parametry, to CRP se prostě ještě více zvýšilo. Indikovali rentgen hrudníku, vyloučení infiltrátů. Ten vypadal takto, tak tady jsme popsali, že tam je suspekce nekontrolované, byla tam výrazně složená až špívající kresba. Na sonografii poslali taky na břicha vyloučení infekčního pokusu, tady u levé ledviny se objevily takovéto útvary, které připomínaly drobné slezinky, tak jsem to i popsal. A pak bylo provedeno CT břicha nejenom aktivně, neptejte se mi proč, nedělal jsem ho. Tady se objevily tyhle útvary, které měly kolem 50 Hounsfield density. Mezitím asi ten průběh zánětlivých parametrů a klinického stavu byl pro infekciologii nějak zvláštní, tak ho mezitím indikovali i na nukleární medicínské vyšetření a tady jsou centigramy, které ukazují tu slezinu. Je to po aplikaci značeného indium oxinu. To je jenom prostě ukážka, že vlastně po té splenektomii se můžou nějaké sleziny, můžou tam zůstat nějaké splenikuly, anebo je tam nechali záměrně. O té operaci nemáme další nějakou blížší dokumentaci. No a poslední kazuistika, to je vlastně od našeho nového kolegu, který už začíná dělat sám na ultrazvuku. Přivezli 58 pacientku. Záchránkou měla bolesti břicha epigastriu, kolikovitého charakteru bez propagace, zvracela opakovaně, nebyla úleva po něm a normální pleny odcházely. Močení častější, neměla ani nějaké pálné držání, měla operaci v mládí pro neprůchodnost střev, dále po appendektomii a po operaci levého vaječníku. A v laboratoři významné bylo jenom glukóza, CRP trošku vyšší, leukocity, malinko zvýšený podíl na neutrofilu, jako nic hrozivého. Tady byl nativní rentgen vstupně, to bylo dopoledne a zhruba bylo v noci. Mezitím měla ultrazvuk, pak byl kontrolní v poledne ve 12 hodin, tam už nějaký ten náznak subdolečného stavu vymizel. Byl indikován ultrazvuk, který provedl kolega dopoledne. Takhle to vypadalo u jater, byl tam takovýto epizod, tam pojechodění útvar, ale s tím nebudu
vyzechybení, bylo tam takovéto prokrvení patrné, celní zásobení, celá významné, tak ze závěru popsal, že je tam nějaký solidní útvar, tak nám i ty obrázky ukázal a my, že jako jo, tak možná tam bude nějaký tumor na ledviny, je to na CT, uvidíme. Splenomegalie a CT vyšetření, toto je první slide, napadlo by vás, co by to mohlo být? Ano, já jsem si tu paní ještě jednou zavolal na ultrazvuk, ale měla docela špatný akustický signál a tohle to se mi tak nějak podařilo nafotit, ale asi by to nebylo lehké pro letkého radiologa, to fakt bylo to nikdy vidět. Tak děkuji za pozornost, hurá na test, anebo ještě ne, ještě bych vás chtěl upozornit na facebookovou skupinu, není to fan stránka, ale založil jsem to na podnět jednoho radiologa z Mladé Boleslavy, funguje to asi půl roku, nic vzrušujícího se tam neděje, jenom si tam sdílíme nějaké výukové materiály, tak je to momentálně uzavřená skupina, ale já ji teda otevřu a může se tam zařadit do té skupiny každý, kdo se cítí být mladým radiologem, není to věkovo omezené.